Záhy ale vidím problém. Přístup dovnitř není snadným, lidem poctivým a řádným. A tak jsem ve krátké chvíli popojel o celou míli. Zde u řeky v centru města památek je velká spousta. Dál se řídím městem starým, ještě chvíli tady strávím. Od řídítek hlavu zvedám, zajímavé stavby hledám. O kus dále s bílou věží radniční budova leží. Jak čtu z knížky ve své ruce, stavba začala v dávném roce 1765 a trvala na 13 let. Ale to už jsem za Enží na jejím pravém nábřeží. Celé staré městské jádro přehlédnout jde odsud snadno. Enže na svém dlouhém toku změnila se v širou řeku. Kupředu teď teče líně, rozlévá se po krajině. Dočkal jsem se další změny, dospěli jsme do nížiny. Všude ticho, auto žádné, jenom stezka v dál se táhne. V této části cyklotrasy může si to auto hasit. Před srážkou s ním varuje mě tato zvláštní značka Jemně. Město, které vpředu leží, zvláštní je tím, že má s Enží zcela shodný název, takže jmenuje se rovněž Enže. Velká věž každého vítá, kdo na náměstí zavítá. 60 metrů vysoká, ihned mu padne do oka. Ještě zámek zmínit musím, stojí kousek za náměstím. V renesančním stavěn stylu, hudební tam mají školu. Teď už jenom malou chvíli, se svým kolem budu v cíli. Dunaj zcela jasně značí, že je konec cesty naší. Spolu s ní na místě témže končí také vody Enže. Řeku, která započala daleko tam v alpských skalách, o 1500 metrů níže, Dunaj k sobě pevně víže. Poslední, co zbývá ještě, najít blízké parkoviště. S autobusem se tam shledat, do vleku pak kolo své dát. A tak zatím, jak čas běží, postupně se kolem množí účastníci putování, v autobuse křesla plní. Za chvíli už jedem domů, plní samých pěkných dojmů. Dohromady všichni sborem voláme teď Enže s Bohem. Dovolenou plánuj s vtipem, do světa se vydej s tripem.